dřív než vy. Vůbec nemám představ. Máte ten lístek s odletem? Jo, já ho mám. Letiště svatého Huberta. Můžeme? Já můžu. Tak jdem. Dobrý den, na letiště, prosím. Svatého Huberta? Ano. To je ono. A vy? Jo, milý, nebo děkuji. Dobrý den, máme odlet v 5:55. V 5:55. Kolik jsou ty další odlety? 5:45, 5:50 a 5:55. To jsou 3 letadla. Jsme v tom posledním. No, nechcete se posadit? Děkuji. Proč jsme sem chodili tak brzy? Bože, jsme až v posledním letu. Tamhle je to. Možná tady. Děkujem. Tak den. Díky. Dobrý den. V kolik máte odlet? 5:45. 5:45. Tamhle se zatím můžete posadit. Ahoj. Ahoj. Dobrý den, jaký máte let? V kolik hodin? 5:50. Zatím se posadit. Děkujem. John, teď musíme pořádně zabrat. Tak jo, pojďte. Soustředíme se na to, abychom ten milion vyhráli. To je teď náš cíl a myslím, že si vedeme dost. Tak jo. Dobré ráno. Už se těší. Snažíme se, abychom do cíle dorazili první a tu cenu získali. Jo, přesně na čas. Naším cílem je ten milion vyhrát. A pak jeho vyhráme. A letíme domů. Chtěla bych vám něco říct. Takhle ze sebe musíme vydat všechno. Ještě to můžeme dohnat. Přesvědčili jsme se, že i z neuvěřitelně zapeklitých situací dokážeme vyjít se ctí. Jen tak snadno se nevzdáme. Všechny týmy teď cestují na utajené stanoviště. Po přistání najdou další obálku na těchto označených vozech. Zajímalo by mě, kde jsme. Myslím, že v Torontu. Děkujem. Tak jo, pojď snad jdeme. Vidíte je? Tamhle jsou. Jdem to. Běžte na horní terasu věže CN. Týmy teď pocestují téměř 2 kilometry věži CN, jedné z nejvyšších budov na světě, která měří 553 metrů a je považována za div moderního světa. Výtahem vyjedou na nejvyšší vyhlídkovou plošinu ve výšce 335 metrů. Tam za pomocí těchto dalekohledů prohledají město a najdou polohu další obálky. Asi se zeptáme. Prosím vás, kde jedeš CN? To je tamhle. Televizní. Jo. Dobře, děkujem. Je to dobrý. Je to Smelly. V Torontu. Děkuji. Díky. To nejsou výdrohy, že ne? Ale jo, jsou. Tak, rychle. Tamhle jsou mi je dohnali. Rychle. Co auta? Tady. Vem obálku. Věž CN. Vyjde instrukce. Tak jo. Nech je odjet. Jo, nevědí kam najít. Běžte na horní plošinu věže CN. To je tamhle ta vysoká věž. Věž CN. Nemám nejmenší tušení, kam máme jet. Víš, jak se řekne, kde je? Tady se mluví anglicky. Já tam zaběhnu. Vezmeš mapu? Když budu moct. Dobrý den. Věž CN? Věž CN. Jest po Richmond Street až Greece. Tahle mapa je roztrhaná. Mohla bych si ji vzít, nemám žádné drobné. A nebo vám ji můžeme přivést zpátky, slibuju. Dobře. Děkuji. Děkujem. Máme mapu. Díky bohu. Bude se hodit. A promiňte za moje koleno, teď už to uslyšíte, já vám teď budu komentovat. Toto je rodinný speciál a já natáčím své první video z Amazing Raceu. Amazing Race o milion kolem světa za milion
dolarů. Promiňte. Tak a teď si vychutnejte tento part za 3, 2, 1, let's go. A jako teď vidíte výtah právě stup. Dobře. Hájo. Tak co, tati, jak se ti to líbí? Podívej. Měli bychom se pustit do hledání. Jo, počkej. Vidíš praporek? Ne. Myslíš, že bude na zemi? Docela určitě. Musíme se rozdělit. To nebude snadný. Dalekohled? Mámo. Hej, ahoj. Ahoj. Pojďte sem. Hej, může být třeba na střeše. Kruci. Tati, můžu chvíli hledat. No jasně. Ale je to spocený, ty jsi hrozný. Všichni jsme spocení. Zastavím tam. Dobře, Tak rychle. děkujem. Jak dlouho tu pracuješ, Adame? 3 roky. A baví? Jednou dole, jednou nahoře. Doslova. Proč mi to zase nechvíli? Páni, tak pojďte. Jdou právě na věži a hledají nějakou plochu, kde najdou další obálku. Tati, pojď sem. Tamhle je. Tati, pojď sem. Vidíš tamhle to žlutý? Jo, mám to. Pojď sem. Vidíš tamhle to hezké místo? To je ten žlutý prapor. Vidím to. Dobře, tak jdeme rychle. Běž. Pojedem tamhle tou ulicí pořád rovnou. Dobře, takže pojďte rychle do výtahu. Začínám být dost nervózní. Možná se koukáme špatným směrem. Zmáčkněte se. To je dobrý, vejdeš se. Jo, jedem. To je vážně stresující. To máme nezačínej zase. Je to otázka Bože, pomoz nám, prosím, pomoz nám. Teď je reklamy, to teď jenom Ireny a Ice bez cukru.